Ahoj, je tu pokračování příběhu z minula a já vás u něj co nejsrdečněji vítám. V první části jsem hovořila o osudu Helen Jewittové, 23-leté prostitutky, která byla v noci z 9. na 10. dubna roku 1836 nalezena zavražděna ve své posteli ve vykřičeném domě slečny Townsendové, kde v posledních měsících pracovala. Vrachý zasadil do čela tři rány malou sekerkou a její tělo zapálil. Pravděpodobná vražedná zbraň byla později nalezena, stejně jako pánský tmavý bavlněný plášť v okolí budovy. Rosina Townsendová věděla, že měl Helen té noci navštívit jistý Frank Rivers. Jak se ovšem ukázalo, mladík vystupující pod tímto jménem se jmenoval Richard Robinson a striktně popíral, že by měl té noci na Helen vstáhnout ruku. Pod jejím polštářem byl ostatně nalezen kapesník s vyšitým jménem George P. Marston, což byl mladý muž, který obýval penzion jako pan Robinson. Oba byli nadto synové prominentních mužů, angažovaných ve společenském dění a politice. Stěží by tedy někdo mohl uvěřit, že se mohl jeden z těchto perspektivních mladíků dopustit tak ohavného činu. Mezitím jsme si vylíčili životní osudy krásné Helen, která se narodila jako Dorke Dojenová ve státě Maine a okolnosti ji zavedly až do jednoho z vyhlášených nevěstinců v New Yorku, kde působila jako vyhledávaná prostitutka. Přestože jejím lůžkem prošla celá řada mužů, osudovým se ukázalo být až setkání, k němuž došlo na jaře roku 1835, kdy se Helen střetla na promenádě s mladým mužem, který začal být od tohoto okamžiku zcela posedlý její osobou. Protagonisty tohoto příběhu jsme opustili ve chvíli, kdy se Helen střetla s tímto mladíkem znovu v divadle Park Theatre, kde jí podal sponu do vlasů, kterou po cestě do schodů nevědomky vytratila. Helen zaskočena touto situací, tedy že se znovu setkává s mladíkem, který ji toho dne, tak říkajíc, pronásledoval na Broadwayském bulváru, se sotva ohlédla a rychle pokračovala vzhůru po schodišti k divadelním lóžím, když se právě v ten okamžik z jedné z nich vyhrnula dvojice opilých rozjařených mladíků, kteří se vrhli mladé ženě dozad a srazili ji zpět na podestu. Při tomto nečekaném pádu si Helen roztrhla šaty a pohmoždila ruku. Než se však stačila znovu zvednout na nohy, jeden z mužů do nebohé ženy ležící na zemi ještě kopl, načež se oba svému činu hlasitě zasmáli. Mladík, který prve podal Helen ztracenou sponu, nezasáhl. Stál opodál a celou scénu nečinně pozoroval. Přemíta je nad tím, zda se má postavit za práva své dámy a riskovat výprask nebo raději zůstat v bezpečí. Rozhodl se pro druhou možnost. Trpělivě vyčkával, až se rozjaření surovci dají na ústup a teprve tehdy se vrhl ke sražené Helen, ležící na zemi a pomohl jí vstát. Ponížení je muž byla vystavena, však pálilo mladou ženu daleko víc než rána, kterou utržila. Skryla tedy tvář do dlaní a propukla v pláč. Zatímco ronila hořké slzy do kapesníku, schromáždilo se kolem ní několik dalších návštěvníků divadla, které přilákal hluk a snažili se vyzvědět, co je příčinou žaluté neznámé krasavice. Mladík tak náhle obklopen ostatními lidmi, kteří jej připravili o soukromé okamžiky strávené s touto ženou, se rozhodl stáhnout a přemístit dolů do vestibulu, s úmyslem vyčkat na vhodnější příležitost ke vzájemnému kontaktu. Helen, přemožena emocemi, se však rozhodla v divadle déle nesetrvávat a vrátit se domů. Když se tedy později mladý muž pokoušel svou krásnou můzu nalézt mezi diváky, roztrpčeně si uvědomil, že je již dávno pryč. Jistý úspěch však toho večera přece jen zaznamenal. To, když se od Emmy Frenchové, nevěstky, kterou znal z domu rozkoše slečny Townsendové, dozvěděl, že ona dáma je Helen Jewittová, dívka, která v témže domě před časem pracovala. Před nedávnem byla prý ještě zaměstnána v nevěstinci paní Veldnové na Mercer Street, ale nyní se údajně čerstvě zdržuje u paní Berryové. Zatímco se mladík vyptával slečny Frenchové na další detaily, poklepala mu jemně na rameno čísi ruka. Byla to neznámá, pohledná, modrooká dívka, která si vzala mládence stranou a svěřila mu, že ona dáma, již před chvílí pomohl na schodech, by byla potěšena, kdyby ji večer navštívil v jejím pokoji u Madame Berryové. Mladý muž na nic nečekal. Okamžitě pospíchal z divadla, oslovil prvního drožkáře, který stál opodál a vypravil se směrem k domu, jemuž nikdo neřekl jinak než palác vévodkyně Dibery. Trvalo pouhých pár okamžiků, než jej jedna z dívek odvedla do ložnice Helen Jewittové, která zde již čekala usazena v širokém křesle. Přestože se do tohoto svého nového působiště nastěhovala teprve téhož neodpoledne, celá místnost již dýchala její přítomností. Na stole ležela hromádka not, na krbové římse a toaletním stolku byly rozmístěny vzácné suvenýry a vázaná alba, zatímco na luxusním karmínovém divanu ležela ledapile pohozená hromádka šatů. Když jejich majitelka zaslechla zaklapnutí dveří, kvapně vyšla mladému návštěvníkovi vstříc. Vřele mu stiskla ruku, jako by se vítala s nějakým starým známým a rovnou ho nasměrovala k pohovce. Ten mladý muž nebyl nikdo jiný než Richard Robinson a toho večera měl poprvé možnost zakusit žár obětí této okouzlující ženy. Když čtrnáctiletý Robinson přicestoval roku 1831 do New Yorku, rozhodně by se nedal označit za vyukaného chlapce, který neví, co chce. Oplýval patřičnou ctižádostí, odvahou a na rozdíl od svých méně šťastných kolegů z venkova také kontakty. Ve městě trvale žilo několik jeho příbuzných, které také po svém příjezdu okamžitě vyhledal. Jeden z nich, vedoucí malo obchodu s drogistickým zbožím, nabídl mladému Richardovi místo ve svém obchodě. Plat, který mu byl za tuto práci nabízen, byl však pro mladého muže příliš nízký a sotva stačil na zajištění základní obživy. Od takového mladého příručího se přitom očekávalo, že bude vystupovat jako gentleman a oblékat se zrovna tak. Elegantní ošacení při průměrné gáži 50 dolarů ročně však bylo možno obstarat jen stěží. Tyto nároky tak pochopitelně vzbuzovaly v mladých mužích snahy dosáhnout patřičných příjmů jiným způsobem. Někdo si našel další zaměstnání, jiný, jako například Richard Robinson, se rychle naučil přilepšit si čas od času nějakou drobností z regálu či přímo penězi z pokladny. Během této doby si také mladík díky těmto finančním injekcím navykl na rozmařilejší způsob života. Mohl vyměnit obyčejné šaty z levných materiálů za luxusní jemné a měkké látky a po večerech hýřit v ulicích velkoměsta. Nesrovnalosti mezi příjmy a výdaji v pokladně však brzy vedly k roztržkám a Robinsonův příbuzný se jej rozhodl propustit. Mladík měl velké štěstí, že mu v té době sehnal jeho bratranec místo u pana Hooksyho na Maiden Lane. Šlo sice o post méně významného úředníka, Robinson si tím nicméně nejen polepšil, ale získal rovněž pokoj v penzionu paní Moultnové a díky vstřícnější pracovní době také více času na své večerní pochůzky po městě. Stal se pravidelným návštěvníkem divadelních lóží, kde si brzy také získal řadu nových inspirativních přátel. Někteří z nich ovšem neměli na mladíkovu počestnost právě příznivý vliv. A záhy jej vlákali do světa červených luceren, jehož kouzlu Richard rychle podlehl. Během několika měsíců se tak stal náctiletý mladík pravidelným návštěvníkem všech lepších vykřičených domů ve městě a mezi děvčaty, jimiž se představoval jako Frank Rivers, byl znám jako Hezon Frank. Žádná z dívek, jež pravidelně navštěvoval, se ale nemohla svými půvaby a kouzlem vyrovnat dámě v zelených šatech, již potkal onoho odpoledne na promenádě na Broadway. Jeho zaujetí Helen Jewittovou do její šložnice se mu také nakonec skutečně podařilo dostat, by se ovšem dalo nazvat láskou jen stěží. Robinson nebyl příliš emocionálně založený mladý muž. Byl povahy spíše chladné a obezřetné, přesto rád podléhal kouzlu ženských půvabů. Za to Helen svému novému mladému milenci, tak říkajíc, propadla. Její poblouznění by se dalo přirovnat k horečce a osmnáctiletý mladík se tak brzy stal jejím prominentním klientem, jemuž poskytovala daleko víc než ostatním zákazníkům. Robinson však začal po více než kdy jindy pocitovat omezení vyplývající z jeho nízkých příjmů a nemohl tak svou milenku navštěvovat a zahrnovat dary v takové míře, jak by si přál. Přestože se mu podařilo i na tomto novém místě průběžným přilepšováním s firemní pokladny zvýšit své příjmy při nejmenším trojnásobně, k uspokojení náročných potřeb luxusní prostitutky, jakou byla Helen, to nestačilo. I přesto se v rámci svých možností snažil zahrnovat ji drahými dary a halit její smyslné tělo do přepichových látek. Helen ovšem nebyla hloupá, věděla, že mladý úředníček si dokáže jen stěží přijít na takové peníze a brzy se začala o jeho finanční zdroje zajímat. Když pochopila, v jakém stavu se skutečně nachází a jak se spronevěřuje všem svým morálním zásadám, aby uspokojil její potřeby, odmítla další dárky, Začala Richardovi vracet i ty stávající a dokonce mu sama nabídla určitou část svého výdělku. Hrdý mladík této velkorysé nabídce po jistou dobu odolával. Vztah mezi těmi dvěma se však postupem času stal natolik důvěrným a otevřeným, že se Robinzen již více necítil ponížen, přijímal-li drobné částky od té, pro niž již dříve obětoval mnohem více. Tato Helenina velkodušnost se však ukázala být velkou chybou. Nejenže že Robinson již nepocitoval potřebu si svou milenku získávat úplatky v podobě drahých prezentů, ale ona sama mu poskytla dostatek prostředků na zábavu s jinými ženami. Netrvalo dlouho a Helen odhalila tyto Robinsonovy zálety, což se stalo předmětem mnoha plamených hádek a rozmíšek. Aby si ověřila svá podezření, převlékala se dokonce za chlapce a po večerech sledovala mladíka při jeho toulkách po městě. Když je jedné noci zahlédla vcházet do domu na Wooster Street a přistihla jej zde v obětí konkurenční prostitutky, vrhla se Helen na tuto dívku jako lítá saň a vší silou jí tloukla pěstmi do obličeje, dokud mladé ženě nevytryskla z nosu krev. Tento nečekaný konflikt mladíka na okamžik ochromil. Rychle se však vzpamatoval a silou Helen zabránil v dalších násilných výpadech. Nešťastná mladá žena, z níž agresivita vyprchala stejně rychle, jako se probudila, propukla v pláč, na kolenou prosila Robinsona o odpuštění a žadonila, aby ji již dále netýral. Mladý muž byl však k jejím prozbám hluchý. Jak už to v takových případech bývá, společnost dívky, po níž dříve tolik bažil, její začala unavovat a Robinson se tedy jal hledat záminku, jak vztah definitivně ukončit. Pokoušel se dokonce dívku zmást dopisem, v němž jakožto smyšlený mecenáš Ruben Jarvis nabízel svou lásku a přízeň, vzdáli se svého morálně pokleslého počínání a odstěhuje se z města, aby mohla po jeho boku začít žít nový, osvícený a v pravdě počestný život. Helen však tuto velkorysou nabídku z díky odmítla nebyla ochotna opustit svou velkou lásku. Zároveň ovšem cítila, jak jí každým dnem prokluzuje čím dál víc mezi prsty. Začala tedy milenci vyhrožovat, že opustí ji oznámí jeho nečestné počínání a drobné krádeže panu Houxímu, což pochopitelně vedlo k dramatickému rozkolu. Helen dokonce načas odcestovala z New Yorku. V říjnu roku 1835 se však do města vrátila – a náhodné setkání v přístavišti, podpořené úpědlivými dívčinými prozbami, uvedlo toto milostné soukolí opět do pohybu. Nutno říci, že následovalo ještě mnoho rozchodů a opětovných návratů. V těchto odloučených obdobích se pak Helen s rozkoší vrhala do náručí jiných mužů, jen aby vybičovala Robin znovu žádlivost a přiměla jej, aby se vrátil do její náruče. Přestože mladý muž sám vyhledával společnost jiných žen a o Helen již tak říkajíc nestál, jeho ješitnost nedokázala její nevěru snést a vždy se k ní znovu a zas zuřivě vracel. Jednou z dalších žen, jejich šlůžka Richard pravidelně navštěvoval, byla také Emma Chancellorová, již se také snad až příliš neobezřetně otevřel. Informace, kterou své milence během společných nocí plných vášně poskytl, tedy že se pravidelně obohacuje z pokladny svého zaměstnavatele, aby si vůbec mohl tento nákladný životní styl dovolit, se i v tomto případě stala prostředkem k vydírání. A chtěla-li Emma u svého mladého milence něčeho dosáhnout, ráda se uchylovala k výhrůškám, že tuto nekalost ohlásí. Navíc mu několikrát naznačila, že jejich pravidelné schůzky se neobešly bez následků a za pár měsíců bude sotva osmnáctiletý mladík nucen chopit se z odpovědnosti a postavit se k této záležitosti čelem. Na rozdíl od Helen, která byla Robinsonovi plně oddána, hrozilo, že Emma naplní své hrozby a skrze nemanželské dítě zničí ambicióznímu mladíkovi život. Když mu tedy osud přihrál takřka ukázkovou příležitost, jak se tohoto problému zbavit, Robinson se rozhodl jednat. Jednoho dne zastihl svou metresu na lůžku ve velmi špatném zdravotním stavu. Dívka sotva popadala dech a prosila mladíka, aby jí přinesl ze sousední lékárny potřebné medicamenty. Robinson se pro ně i hned rozeběhl, tedy to alespoň bohé nemocné dívce tvrdil. Místo lahviček s léky nakašel, si totiž od lékárníka vyžádal několik uncí arzeniku. Nevšiml si, že krátce poté, co lékárnu opustil, vešla dovnitř žena v mužském převleku a tázala se prodejce na předmět nákupu toho mladého muže. Žádlivá Helen, která dobře tušila, s kým se Richard za jejími zády schází, její totiž posledních několik dní nespouštěla z očí a nenápadně jej pronásledovala na každém kroku. Lékárníkova odpověď ji zcela ohromila a její neblahá předtucha došla naplnění, když se následujícího dne objevila v novinách zpráva, že v jednom z domů neblahé pověsti došlo té noci k úmrtí dívky jménem Emma Chancellorová. Jakmile Helen s touto skutečností Robins nakonfrontovala, mladík se začal zuřivě bránit. Se sebejistým úsměvem smetl veškerá na podezření ze stolu jako bohapusté nesmysly tváří v tvář zjištění, že jej Helen sledovala a nákup jedu si u lékárníka přímo potvrdila, se sice na okamžik zarazil. Nadále však trval na tom, že nemá se smrtí mladé prostitutky nic společného. Helen mu pochopitelně nevěřila. Byla však až po uši zamilována a to, co jí v prvé řadě bránilo zločin ohlásit, byla dojímavá představa, že se Robinson ve skutečnosti zbavil nepohodlné milenky proto, aby jí dokázal svou lásku. Nemohla pochopitelně tušit, že city, které k ní její mladý milenec choval, byly od samého počátku daleky lásce a postupem času se i ta prvotní fyzická posedlost začala čím dál víc měnit v nenávist. Helen věděla až příliš mnoho věcí, které by mohly zásadním způsobem ovlivnit život tohoto mladíka, který měl následujícího roku oslavit pouhých 19 let. Nad to si jakoukoliv nevraživost vůči své milence dokázal plně ospravedlnit. Zatímco on měl před sebou zářnou budoucnost, Helen již dávno sešla na cestí, tak říkajíc, stroskotala na morálním mělčině. A nejen to. Rozhodla se stahovat sebou do bahna mladé počestné muže, jako byl on sám. Těmito úvahami si tedy Richard Robinson ospravedlňoval plán, který zvolna klíčil v jeho neklidných myšlenkách. Uplynulo několik měsíců. V té době již byla Helen znovu přestěhována, tentokrát do vykřičeného domu na Thomas Street, který provozovala slečna Townsendová. Zde také Robinson svou milenku i nadále občasně navštěvoval, přestože byl již dávno rozhodnut pouto s Helen trvale zpřetrhat, ať již zákonným či nezákonným způsobem. Omezit své návštěvy domů neřesti a oženit se s některým z prominentních děvčat s kvalitním zázemím. Při svých návštěvách si ovšem vždy zakrýval tvář s dviženým cípem pláště, aby jej obyvatelky domů nedokázali identifikovat. Mezi jeho dobré známé, s nimiž začal na počátku své kariéry tyto domy pokleslé zábavy navštěvovat, patřil i o něco starší mladík jménem William Gray. Stejně jako Robinson, zastával i on post úředníka v jednom z obchodů v centru města. Oplýval ovšem poněkud mužnější figurou, živým intelektem a šarmem, kterému již získaly sympatie nejedné dámy. Robinson byl přesvědčen, že ani Helen takto disponovanému mladému muži neodolá a že by se mohl stát v jejím lůžku příhodnou náhradou. Důvod byl prostý. Gray se měl stát figurou v plánovaném zločinu. Když Helen zcela podle plánu pocítila vůči mladému muži sympatie, ten ji začal navštěvovat pod totožným jménem jako Robinson, tedy Frank Rivers. Dámy měly dostatek možností si pana Greje prohlédnout a když jeho přítel přicházíval zahalen do rozměrného pláště se spola zakrytou tváří, nikoho by nenapadlo, že jde o dva různé muže. Richard Robinson si tedy již předem připravil perfektní půdu pro své potenciální alibi. Přibližně v té době obdržela Helen zásadní dopis z Anglie. Jistý advokát jí sděloval, že jakožto Dorkez Dojenová má plné právo dědit po svém nedávno zesnulém vzdáleném příbuzném slušnou částku peněz. Když Helen plna nadšení ukázala tento dopis Robinznovi, ten byl ovšem vůči nenadálé přízně osudu značně skeptický. Označil dokument za chytrou lest, jejímž prostřednictvím se žena pokouší získat si zpět jeho náklonost. Naproti tomu Gray byl doslova nadšen. Gratuloval Helen a nabádal ji, aby dopis předala některému z jeho známých advokátů. Viděna možného bohatství mladou ženu zcela okouzlila a přiměla k myšlence, že nyní by ji snad Robinson mohl začít brát vážně, než kvůli ji snad pojmout za svou zákonitou manželku. Když se s těmito svými představami mladá žena v dobré víře svěřila Grejovi, ten zcela rozmetal všechny její naivní představy oznámením, že Robinson se již dávno plánuje oženit s jinou dívkou a nejen, že skoprnělé Helen prozradil jméno dotyčné, ale také její adresu. Netrvalo tedy dlouho a tato mladá dáma obdržela poměrně peprný anonymní dopis, který nevrhal na jejího ctitele právě lichotivé světlo. Jeho pisatelka v něm do detailu popisovala Robinsonu v dlouhotrvající vztah s jistou prostitutkou, podezření, že má mladík rovněž na svědomí smrti jiné mladé nevěstky a nevynechala ani zmínku o jeho podvodném počínání na pracovišti. Šťastnou shodou okolností neuvedla žádná jména, jinak by si adresátka jen stěží spojila jméno Franka Riverse se svým Richardem. Na každý pád pro ní bylo toto sdělení jako dýka do srdce. Nebskutečně pomýšlela na společnou budoucnost s mladým úředníkem. Její otec neváhal a sdělil překvapenému mladíkovi, aby se již více neukazoval na jejich prahu a nepokoušel se s jejich dcerou spojit, nepisou již nyní díky neznámé přítelkyně dobře obeznámeni s jeho situací. To byl pro mladého muže poslední argument, který definitivně spečetil jeho vražedný plán. Když po příchodu domů nalezl na svém stole složený lístek, který byl zjevně psán Heleninou rukou, jeho hněv ještě zesílil. Proklínal tu ženu na tisíckrát, když rozlamoval pečeť a četl, cituji. Můj milý Franku, již po dvě noci jsi nesplnil svůj slib a nepovažoval si za vhodné poslat mi ani řádku či slůvko omluvy. Myslíš, že to vydržím? Mám já, která kvůli topě odmítla stovky mužů pokojně sedět a spokojit se s těmi smyšlenými výmluvami? Ne, to mne zničí. Přestaň, Franku, přestaň, než mě přivedeš k šílenství. Navštiv mne ještě dnes nebo zítra večer, pokud se ti tento list nedostane do rukou dříve než ve dvanáct. Přijď za mnou a pověz mi, jak můžeme obnovit sladkost naší dřívější známosti a zapomenout na všechna naše minulá nedorozumění. Už mne dále neznevažuj, už mnou nepohrdej. Dokonce i ten nejnicotnější červ se může postavit na odpor. Poznal si, jak umím milovat. Neprovokuj mne tedy, aby zjistil, jak umím nenávidět. Ale ať již v nenávisti nebo v lásce, navždy tvá Helen. Když Robinson roztrpčeně četl tyto řádky, najednou jej přepadla myšlenka, že tato láska až za hrob musí nevyhnutelně skončit smrtí. Není jiného východiska. Následně sedl a odpověděl na Helenin list těmito slovy, cituji. Tvůj vzkaz jsem obdržel až v jednu hodinu, takže mne omluv, že jsem za tebou nepřišel hned. Mohu se tedy dostavit až v sobotu večer. Zde ti nemohu své důvody vysvětlovat, ale než tě o nich budu moci přesvědčit osobně, buď si jistá, že jsou dostatečné. Přijdu kolem deváté hodiny a přeji si, abys mě dovnitř pustila sama. Tvůj dopis jsem četl s bolestí, ačkoliv bych měl říci spíše s nelibostí, ne-li přímo zuřivostí. Žena není nikdy tak bláhová, jako když začne vyhrožovat, a o tobě to platí zrovna tak. Raději drž jazyk za zuby, dokud v sobotu večer nepřijdu. Pak uvidíme, zda se dá naše přátelství ještě zachránit. Nikomu neříkej, že přijdu. Jsem s pozdravem. Konec citace. Ačkoliv se Robinzen nepodepsal, poměrně jasně jej prozrazoval jeho rukopis. Přesto nebyl tento list během pozdějšího vyšetřování právě vinou scházejícího podpisu mezi důkazní materiál zařazen. Bylo ovšem nadevší pochybnost jasné, že právě tento dopis předznamenal blížící se tragédii. Toho dne by přitom na Robinznově chování nikdo nespozoroval sebe menší změny. V zaměstnání si plnil své povinnosti jako obvykle a teprve až po pracovní době začal podnikat patřičné kroky k realizaci svého plánu. Nejprve zvažoval, že Helen zprovodí ze světa stejně jako slečnu Chancellorovou prostřednictvím jedu. Vypravil se tedy do téže lékárny na Pearl Street, kde již jednou úspěšně nakoupil arzenik pod jménem Douglas. Lékárník ovšem tentokrát mladého muže odmítl a Robinson tak odešel s nepořízenou. Neodvážil se zbytečně poutat pozornost návštěvou jiné prodejny, vrátil se proto zpět do obchodu na Maiden Lane, kde pracoval a jal se zvažovat další možnosti. Jak tak přejížděl očima nabízený sortiment, padla mu do oka malá sekirka, která dala jeho dalším plánům nový směr ještě než večer zamkl obchod a odebral se do svého pronajatého pokoje v penzionu na Day Street, schoval se Kirku do malého kufříku, aby nikdo nepojal nejmenší podezření. Když se následujícího dne večer vypravil na svou osudnou cestu do domu rozkoše na Thomas Street, halil jeho štíhlou postavu dlouhý tmavý plášť Williama Greje. Nebyl byl prost vnitřních kapes, připevnil Robinson sekerku šňůrkou k jeho počívce a celou cestu ji přidržoval a potěžkával v ruce, aby si dodal odvahy k uskutečnění naplánovaného činu. Helen, která již mladíků v příchod netrpělivě očekávala a dokonce kvůli němu odřekla jiného klienta, který ji každou sobotu pravidelně navštěvoval, hořela nedočkavostí, aby se mohla Richardovi vrhnout do náruče. Jeho požadavek však neuposlechla a když dotyčný kolem půl desáté večer dvakrát netrpělivě zaklepal na dveře, vpustila jej dovnitř slečna Townsendová. Robinson si tedy stáhl klobouk hlouběji do čela, tvář zakryl cípem pláště, aby žena na první pohled nerozeznala, že nejde o Williama Greje a rychle se ubíral ke schodišti. Nebylo mu to ovšem nic platné. Nepse v tu chvíli střetl na chodbě s Emou Frenchovou, dívkou, která jej díky dlouholeté známosti okamžitě poznala a začala si jej se smíchem dobírat, že dnes není první, neboť se zde před chvílí stavoval jeho kamarád, čímž měla pravděpodobně na mysli Jamesa Tua. Robinson jí nevěnoval ani pohled. Přitáhl si límec z vrchníku ještě výš k očím a pokračoval po schodech směrem k pokojům v horním patře. V téže chvíli z pokoje vyběhla Helen, vrhla se návštěvníkovi kolem pasu a vykřikla Ach, můj drahý Franku, jsem tak ráda, že jsi přišel. Podrážděný Robinson neodpověděl, nechtěl, aby jej mohl později kdokoliv identifikovat podle hlasu a následoval Milenku do její ložnice. Následující hodinu ani jeden z nich pokoj neopustil. Až kolem jedenácté se ve dveřích objevila rozcuchaná a malátná Helen a požádala Rozinu Townsendovou o láhev šampaňského. Navrhla, že počká na chodbě a podnos s lahví a sklenkami si převezme sama. Pravděpodobně na Robin znovu přání. Poptávka po perlivém víně však byla té noci tak velká, že bordel má musela sejít pro další láhve do sklepa, což přimělo netrpělivou Helen vrátit se zpět do pokoje. Když tedy o něco později slečna Townsendová diskrétně zaklepala a vstoupila do ložnice, zastihla mladého muže, která leží v posteli a spaží pod hlavou si při světle svíčky čtenoviny. Tvář měl obrácenou směrem ke zdi, žena tedy ze své pozice u dveří měla možnost vidět pouze jeho profil. Po dalších dvou hodinách se rozechvělý Robinson začal odhodlávat k realizaci svého plánu. Sekerku měl připravenou v plášti pohozeném na křesle vedle postele, stačilo po ní sáhnout. Když celý dům utichl a dle hlasitého oddechování mladík usoudil, že se i Helen začala propadat do neklidného spánku, Uchopil svou zbraň a třikrát s ní pokojně ležící mladou ženu udeřil do hlavy. Po první ráně stačila překvapená Helen pouze vzdechnout a zasténat, na větší odpor se však nezmohla. V obavách, že by na místě mohla policie nalézt stopy, které ji přivedou až na jeho práh, se rozhodl založit požár. Záměrně ovšem podpálil nejprve Peřinu v nohách postele, aby kapesník, který dříve ukradl jednomu ze svých spolubydlících a podstrčil pod polštář, zůstal pokud možno co nejdéle nepoškozen. Původně zamýšlel použít pro tyto účely kapesník svého přítele Williama Greye, nenaskytla se mu však vhodná příležitost jej odcizit. Přibližně kolem druhé hodiny ráno zaslechla Mary Stevensová, jejíž pokoj se nacházel přímo naproti tomu Heleninu, jakési hlasité žuchnutí, následované několika žalostnými steny. Jejich příčina mohla být v tomto domě jakákoliv. Mary přesto vstala a chvíli naslouchala u dveří, žádný další zvuk se ale již neozval. Když se vracela zpět na lůžko, uslyšela, jak se dveře Heleně na pokoje otevřely a znovu potichu zavřely. V následujících okamžicích se na schodišti ozvaly zvuky si kroků. Když Mary vyhlédla na chodbu, spatřila již jen postavu zahalenou do dlouhého pláště, která se stupuje do přízemí s petrolejovou lampou s kulovitým stínidlem v ruce. Tutéž lampu objevila později na zcela nepatřičném místě, tedy dole v salonu slečna Townsendová. Když se muž na okamžik otočil, Mary by byla přísahala, že jde o mladíka, kterého znala jako Franka Riversa, tedy Richarda Robinsona. Ten, tříma je v jedné ruce zakrvácenou sekerku, odložil lampu dole v salonu, aby si mohl otevřít zadní dveře zavřené na závoru. Když se v hluboké tmě rozhlížel po opuštěném dvorku, kudy se vydat, Usoudil, že pokračovat podél domu a odtud na hlavní ulici by nebylo právě nejmoudřejší řešení. Musel by se přitom proplížit kolem okna slečny Townsendové, navíc by jej zcela jistě spozoroval strážník, který hlídkoval na rohu a na žádost majitelky také čas od času procházel přímo před domem. Jedinou bezpečnou cestu tedy skýtali sousední dvorky. Právě když se odhodlával přeskočit plot, zaslechl hlasité klepání od předních dveří. Příchod dalšího zákazníka v tuto pokročilou noční hodinu mladíka zaskočil a vyděsil natolik, že při bezhlavém úniku na sousední dvorek upustil ve zmatku vražednou zbraň, která dopadla na zem nedaleko od plotu. Na návrat nebyl čas, pokračoval tedy ve tmě dál, přičemž se při přelezání dalšího plotu zachytil o jednu z planěk a byl nucen si vypůjčený grejů v plášť vysvléci. Právě se chystal zdvihnout jej ze země a znovu obléknout. Když jej na místě zmrazilo zvolání slečny Townsendové, je tam někdo? Robinson věděl, že zde jej již žena nemůže zahlédnout, přesto zběsile pokračoval dál, až se ocitl na dvoře velkého domu obehnaného vysokou zdí. Odtud nebylo možno dostat se na ulici a zpátky, jak věděl, se mladík vrátit nemohl. Váhal tedy zda má zaklepat na zadní dveře, nějakou důvěryhodnou záminkou zmást spánkem otupělé obyvatele a projít domem, načež zahlédl staré chatrné dveře vedoucí pravděpodobně do sklepa. Když se je pokusil násilím vylomit, hluk vzbudil ženu s dcerou, které rozespale vyhlédly z okna. Spatřili však již pouze temnou postavu mizející v útrobách jejich sklepa. V ten okamžik se stichlou nocí začaly ozývat výkřiky, signalizující, že někde propukl požár. Obě ženy si ten humbuk okamžitě spojili s prchající postavou a pospíchali k předním dveřím ve snaze zablokovat uprchlíkovi únikovou cestu. Neznámý muž byl však rychlejší. Vyrazil přední dveře vedoucí ze sklepa, přeskočil branku a rychle mizel ulicí. Ženy si pouze stačily v krátkém myhnutí ve světle pouliční lampy všimnout, že jde o mladého muže v klobouku. Takto se tedy měl dle mínění policejních vyšetřovatelů celý zločin odehrát a jeho pachatelem neměl být nikdo jiný než devatenáctiletý Richard Robinson. Obě ženy při následné konfrontaci také potvrdili, že by to skutečně mohl být onen mladík, jehož viděli té noci prchat přes svůj pozemek. Manévr s falešným Frankem Riversem se Robinsonovi nakonec nezdařil a spackaný útěk, během něž vytratil vražednou zbraň i Greju v plášť, jen vložil do rukou policistů další důkazy. Několik žen potvrdilo, že se mladík znal se zavražděnou již déle než rok a pravidelně ji navštěvoval. Emma Frenchová jej navíc i navzdory maskování o osudné noci poznala, stejně tak Mary Stevensová, a obě vyvrátili, že by šlo o pana Williama Greje. Zatímco tedy mladý pan Robinson se trvával ve vyšetřovací vazbě, jeho přátelé se od něj pokoušeli stín obvinění všemožně odvrátit. Gray byl přesvědčen, že pokud se mu podaří sehnat dostatečné množství svědků, kteří by svou kredibilitou převážili svědecké výpovědi prostitutek z domu na Thomas Street, mohl by být Robinson očištěn. Zároveň bylo zapotřebí otřást již tak dost diskutovanou hodnověrností slečny Townsendové a jejich dívek. V následujících týdnech proto začaly do redakcí lokálních novin přicházet anonymní dopisy, které naznačovaly, že si bordel mamá často půjčovala od nebohé zavražděné dívky peníze. A měla tedy na nejvýšpádné důvody se jí zbavit. Jiná sdělení naznačovala, že jedna z heleniných kolegyň vedla s mladou ženou ostrý spor, který vyústil v duchu zraněné píchy a žárlivosti až v brutální vraždu. Záhadné dopisy bez podpisu ale nepřicházely jen do novin, nýbrž také do domu na Thomas Street. Pisatel vyhrožoval ženám nejrůznějším pronásledováním i smrtí, pokud se rozhodnou veřejně vystoupit proti obviněnému. Nejnebezpečnějšími svědkyněmi byly Mary Stevensová a Emma Frenchová, tedy ženy, které tvrdili, že Robinsona při jeho příchodu i odchodu poznali. A jaká náhoda, První zmíněná byla ještě před samotným zahájením soudního procesu nalezena mrtvá ve své posteli. Policisté nikdy uspokojivě nedospěli k závěru, zda byla mladá žena zavražděna, nebo se ze strachu rozhodla sama připravit o život. Tato událost, tedy eliminace jedné z korunních světkyň, nicméně hrála v Robinsonu v prospěch, stejně jako další kroky, které uskutečnil jeho přítel William Gray. Podařilo se mu ku příkladu přimět matku s dcerou, jejichž sklepem Robinson při svém úniku procházel, aby odmítli vypovídat a na čas se vzdálili z města. Rovněž získal na svou stranu pana Roberta Farlonga, provozovatele obchodu s potravinami, který byl ochoten potvrdit, že se vězeň nalézal až do čtvrtna jedenáct v jeho provozovně, kde spolu oba muži nezávazně klábosili. Nemohl by se tedy mezi devátou a desátou objevit v domě na Thomas Street, jak vypovídali tamní obyvatelky. 16. dubna, tedy šest dní po spáchání vraždy, byl Robinson předveden k výslechu před vyšetřujícího soudce Launce, po němž měl být případ předán k posouzení velké porotě. Řízení během nějž jej zastupovali prominentní obhájci Hoffman a Price, najatí Robinsonovou rodinou, bylo však tak krátké, že zápis, který byl toho dne pořízen, nezabral více než několik odstavců. Mladík totiž na radu svého obhájce odmítl zodpovědět jakékoliv otázky, které mu byly položeny, a zopakoval pouze, že ve věci zločinu, který je mu kladen za vinu, je jednoznačně nevinen. Velká porota se začala tímto případem zabývat 19. dubna. Tehdy bylo vyslechnuto celkem 27 světků, mezi nimiž byl ku příkladu také Robinznův spolubydlící pan Tew, který se snažil svého kamaráda chránit slovy, že se s Helen znal pouhé tři týdny, což ovšem vyvrátila majitelka vykřičeného domu paní Beriová, která prohlásila, že se Robinzen se zavražděnou stýkal pod jménem Frank Rivers již od roku 1835. Světkyně Julia Brownová z Chapel Street číslo 64 pro změnu uvedla, že se dobře znala s Helen Jewittovou i jejím milencem Frankem Riversem, jehož může nyní identifikovat jako Richarda Robinsona a že obviněný se při jedné příležitosti vyjádřil, že pokud jej nějaká žena zradí, vystřelí jí mozek z hlavy. Čemuž se světkyně tehdy pouze zasmála, neboť věřila, že to dotyčný zmínil pouze v žertu. Předvolán byl také pan Marston, toho času obyvatel penzionu paní Moultnové, který vypověděl, že pohřešuje jeden ze svých kapesníků a nedokáže říci, jak se na místo činu dostal, neboť on sám tento dům nikdy nenavštívil. Připustil rovněž, že Robinson mohl mít příležitost mu jej zcizit. Tuto krádež ovšem nezaregistroval. Předloženy byly rovněž výsledky analýzy důkazního materiálu, které byly ovšem roku 1836 velmi nepřesné. Na ostří sekerky se sice nepochybně nalézala krev, nebylo ovšem možno dokázat, zda jde o krev lidskou, na to, že pocházela z těla zavražděné Helen Jewittové. Zjistilo se však, že bílá skvrna na robinznových kalhotách, která naznačovala, že se mladík mohl té noci ušpinit na místě činu, Pochází ve skutečnosti od bílé barvy, s níž mladý muž manipuloval v obchodě, kde pracoval. Samotný soudní proces započal 2. června roku 1836, trval pět dní a předsedal mu 55-letý soudce Ogden Edwards. Ačkoliv bylo veřejné mínění vězni zprvu spíše nakloněno, vývoj tohoto přelíčení nakonec vzbudil v dobrých newyorských občanech vůči obžalovanému odpor a nenávist a jen málo kdo byl přesvědčen, že je nevinen. Robinznův advokát Ogden Hoffman na úvod vyjádřil politování nad nevýhodami, v nichž se jako obhájce proti obžalobě nachází a nedostatek svědků obhajoby přisuzoval spíše než čemukoliv jinému komplikacím a obstrukcím ze strany policie. Soucit a sympatie poroty i přítomných vůči obžalovanému se opakovaně pokoušel vzbudit tím, že o něm hovořil jako o tom chlapci a vyzdvihoval jeho rodinné zázemí a potenciál. Státní zástupce Thomas Phoenix, který společně se svým asistentem Robertem H. Morrisem vystoupil za obžalobu, Proti tomu kontroval slovy o úplatcích a drobných úskocích, které Robinsonovi obhájci a jeho přátelé podnikli, jen aby mladého vraha vyrvali ze spáru spravedlnosti. Neopomněl také zmínit onoho majitele obchodu s potravinami, Roberta Farlonga, který pod přísahou potvrdil mladíkovi alibi na dobu, kdy jej slečna Townsendová údajně vpouštěla do domu, a který si nedlouho před samotným soudním procesem rozhodl dobrovolně zkrátit život skokem do řeky Hudson, zřejmě v důsledku tíživého svědomí z křivé přísahy. Vyjádřil se také na adresu dvou žen, jejichž sklep si Robinson zvolil jako svou únikovou cestu a které se ze strachu k soudu vůbec nedostavili. Na svědeckou lavici ovšem usedla řada jiných osob, včetně těch, které již byly dříve opakovaně vyslýchány. Jako například hlavní svědkyně Rozina Townsendová, která vypověděla, že Robinson se hodlal oženit s jinou dívkou, a přibližně deset dní před vraždou si od Helen vyžádal veškerou jejich společnou korespondenci s dovědkem, že pokud mu dopisy nevydá, ať je tedy alespoň zničí. To, že se měl Richard poohlížet po jiném děvčeti, které chtěl pojmout za ženu, potvrdila i Elizabeth Soltersová, již se s touto informací svěřila sama Helen. Uvedla rovněž, že se její přítelkyně s Frankem Alias Robinsonem nedlouho před svou smrtí pohádala, ačkoliv není sto říci, zda důvodem tohoto konfliktu byly ony dopisy či nikoliv. Dále vystoupil jeden ze zaměstnanců obchodu pana Houksího, který identifikoval vražednou zbraň jako sekerku pocházející z jejich obchodu. Následovalo svědectví lékárníka, u nějž si přibližně týden před vraždou pokoušel muž, který se představil jako Douglas, opatřit arzenik údajně na hubení krys. Muž jej před plným sálem identifikoval jako Richarda Robinsona. Mladíkův obhájce však vznesl námitku a označil toto svědectví za irrelevantní, čemuž dal za pravdu i soudce Edwards a tuto výpověď zamítl. Hoffman dále pokračoval dobrozdáním výrobce tohoto typu sečných zbraní, který prohlásil, že podobných sekirek prodal do newyorských obchodů na a 2,5 tisíce. Vražedná zbraň by tedy mohla pocházet odkudkoliv jinut než z obchodu pana Hauksího. Ačkoliv státní zástupce Phoenix strávil dvě hodiny souhrnem všech nepřímých důkazů, které se obžalobě podařilo proti Robinsonovi nashromáždit, Hoffman dokázal prakticky všechny svými logickými argumenty spochybnit. Soudce rovněž zamítl zahrnout mezi důkazy Robinsonův deník, stejně jako dopisy, a ze svazků usvědčující korespondence mezi ním a Helen byl nakonec ke čtení zpřístupněn pouze jediný. Ten, který mladík napsal jako poslední a v němž si s Helen smlouval na onu osudnou noc schůzku, se tak u soudu vůbec neobjevil. Většina svědeckých výpovědí proti Robinsonovi navíc pocházela od slečny Townsendové a dalších prostitutek, které soudce již v samotném úvodu označil za nedůvěryhodné a do jisté míry tak ovlivnil, jakým způsobem budou porodci na tato svědectví nahlížet. Závěrem tedy státní zástupce přednesl přítomným předpokládaný Robinsonův motiv, tedy že byl odhodlán oženit se s mladou ženou, která disponovala patřičným bohatstvím a postavením a osoba Helen Jewittové mu zkrátka stála v cestě. Obával se rovněž, že Milenka začne mluvit a prozradí všechny jeho drobné i větší hříšky policii. O tom, že si svůj čin dopředu plánoval, svědčí krádež vražedné zbraně v obchodě, kde byl zaměstnán, skutečnost, že se vynasnažil, aby mohl do domu té noci proklouznout nepozorován a úzkostlivě se skrýval patřičným maskováním. Poslední den soudního líčení se značně protáhl. Již se schylovalo k půlnoci, když soudce udělil porodcům závěrečné pokyny a zdůraznil, aby měli na paměti, že obžaloba nebyla vystavěna tak, aby nadevší pochybnost prokázala vinu obžalovaného. Což někteří opět vnímali jako jasnou snahu ovlivnit o něch 29 prostých Newyorčanů, kteří zasedli v porotě. Nebylo tudíž až tak překvapivé, že navzdory všem okolnostem, které hovořili v neprospěch obžalovaného, se porota po pěti dlouhých vyčerpávajících dnech soudního přelíčení během necelé půl hodiny usnesla, že je Richard P. Robinson nevinen a měl by být sproštěn veškerých obvinění. Zatímco dotyčný se rozvzlikal štěstím, veřejnost byla šokována a rozhorčena. Většina New Yorkčanů byla přesvědčena o mladíkově vině. Jeden Robinsonův přítel byl navíc při odchodu ze soudní síně spatřen, jak předává jednomu z porodců tučnou obálku, což jen rozvířilo spekulace o tom, že verdikt nebyl výsledkem nestraného rozhodnutí, nýbrž byl podpořen úplatky. Vědom si svého postavení uprchl mladý muž krátce po vynesení rozsudku do Texasu, odkud živě korespondoval se svými někdejšími spolužáky a přáteli. Jedním z nich byl ku příkladu Thomas Armstrong, který vycítil příležitost a roku 1837, kdy dozvuky tohoto případu stále ještě rezonovaly společností, se rozhodl tento dopis vydat knižně. Robinson v něm psal, cituji. Drahý Tome, to, že mě na rozdíl od jiných nepovažuješ za vinného, je uprostřed všeho mého utrpení takovým ulehčením, jaké si ani nedovedeš představit. A tím, že ti nyní vylíčím všechny své činy, věřím, že tě utvrdím v důvěře v mou nevinu. Ano, byl jsem špatný, ale mé ruce díky bohu nejsou umazány krví. Nyní jsem nalezl bezpečné útočiště, daleko od pronásledování redakční smečky, která mě tak ohavně napadala, a zde se trvám, dokud okolnosti nevynesou na světlo skutečného pachatele Heleniny smrti. To, že jsem mohl snadno vysvětlit, kde jsem prožil onu osudnou sobotní noc, kdy nešťastná Helen padla za oběť podlé a jedovaté vášní žárlivosti, je prostý fakt. Avšak vědom si své vlastní neviny a napůl skamenělý hrůzou při pohledu na krásnou dívku, kterou jsem miloval s divokou chlapeckou vášní, ležící přede mnou jako znetvořená mrtvola, odevzdaná zcela nepřipravená svému stvořiteli, Otřesen tím pohledem a podrážděn nepodloženým obviněním vzneseným proti mé osobě, se můj duch obrátil k tomuto obvinění zády a opovrhl tou hnusnou pomluvou. Jediná rozumná odpověď, kterou jsem si tehdy dovolil dát, byla té odporné stělesněné Ďáblici paní Gelegerové, když jsem se jí v odpovědi na její pokrytecký soucit s mou drahou milovanou matkou zeptal, co by mě mohlo přimět k tomu, abych zmařil všechny své skvělé vyhlídky takovým činem, který by celou mou rodinu učinil do životně nešťastnou. Dále už jsem nic neřekl a spoléhal na spravedlivé zákony své země a na zdravý úsudek svých spoluobčanů, kteří budou tvořit porotu. Toto mé mlčení zjevně podráždilo celou masu lidí, ale svým přátelům jsem jasně a zřetelně vylíčil, jak a kde jsem prožil osudný večer až do 11 hodin, kdy mě Helen po domluvě přijala, když propustila prvního návštěvníka, u němž se slečna Townsendová domnívala, že jsem to byl já. Byl jsem v domě, když přinesli šampus, to je pravda, ale nebyl jsem tam v té době déle než patnáct minut. Helen mi vzkazem oznámila, že toho večera očekává nového bohatého ctitele, který se má prokázat mým jménem. Měl jsem v úmyslu přerušit styky s Helen i zbytkem toho odporného sesterstva, protože svatá upřímná láska k sympatické dívce způsobila naprostou změnu mých citů a já jsem se za těmi cestami neřesti, hanebnosti a ponížení, jimiž jsem kráčel od svého příchodu do New Yorku, začal ohlížet s hrůzou. Taková byla moje situace, když jsem se seznámil s Helen Jewittovou. Její chování postrádalo onu perverzní rozpustilost, která je newyorským nevěstkám tak vlastní. Nepila tvrdé lihoviny, ani nepoužívala hrubé vulgární výrazy. Vyrostla v noblesní rodině ve svém rodném státě. Měla vytříbený vkus. Uměla si hrát na dámu, když chtěla. Nikdy nebyla hrubá, i když se v ní probouzelo cosi divokého a živelného, když byla velmi rozlobená. Helen byla velmi šikovná a pracovitá, dobrosrdečná, lidská a citlivá. Tyto cnosti v kombinaci se zálibou v literatuře a výtvarném umění jí dávaly tak výraznou převahu nad jejími společnicemi, že ji nemohl připravit o život nikdo jiný než nějaký zatracený surovec a darebák. Když jsem té noci směřoval k Thomas Street, uviděl jsem, jak na dveře klepe nějaký muž. Zastavil jsem se, abych se lépe podíval a zaslechl jsem své jméno, tedy Frank Rivers. Cizinec vstoupil, dveře se zavřely a více jsem neslyšel. Věděl jsem, že teď bude Helen nějakou dobu zaneprázdněna. Obrátil jsem tedy své kroky do obchodní části města a bezstarostně jsem vstoupil do obchodu jistého nejmenovaného pána, kde jsem strávil několik hodin společenským tlacháním. Odešel jsem až poté, co hodiny odbyly desátou. Rozloučil jsem se a znovu se vydal na Thomas Street. Když jsem procházel po Chapel Street, zahlédl jsem v Helenině pokoji světlo a za záclonami rozeznal dva stíny na stěně. Zjevně se tam pohybovaly dvě osoby. Jednou byla Helen a druhou její návštěvník, který se právě chystal k odchodu. Na verandě slečny Townsendové jsem se objevil právě v okamžiku, kdy se otevřely dveře. Helen propustila svého zákazníka a já proklouzl nikým nepozorován kolem ní do domu. Poté jsme si promluvili o důvodu mé návštěvy, tedy dopisu z Británie, který Helen obdržela. Neměla jej ale v té chvíli u sebe. Požádal jsem ji tedy, aby přinesla láhev šampaňského. Vzal jsem čtivo, které leželo na toaletním stolku, a abych skryl svou tvář. Lehl jsem si na postel zády ke dveřím. Helen se vrátila bez vína. Později jej přinesla slečna Townsendová, hnána z vědavostí, koho to tam Helen má. Ta jí však prudce přibouchla dveře před nosem. Vypili jsme si společně sklenku vína, pak se posadili ke krbu, který už skoro vyhasínal, a já ji ovinul svým pláštěm. Seděli jsme a šeptem si povídali až do 12 hodin, Kdy Helen zapálila svíčku a já si vzal její lampu, abych si posvítil na schodech. Zaklepal jsem u dveří slečny Townsendové a když jsem se dožadoval, aby mě pustila ven, dočkal jsem se odmítnutí. Odložil jsem tedy lampu v hale, vyklouzl na dvůr, přelezl tři ploty, našel otevřený průchod a dostal se jim až na Chapel Street, odkud jsem pokračoval domů. Radniční hodiny právě odbíjely jednu, když jsem vcházel do penzionu, kde jsem ubytován. Vesele jsem vstoupil do své ložnice, klidně odevzdal své starosti zapomnění a upadl jsem do tvrdého spánku. Z něhož mě probudil můj spolubydlící, aby se zeptal, kdy jsem se vrátil. V polospánku jsem mu odpověděl a znovu upadl do blaženého stavu nevědomí, z něhož mě ráno tak násilně vyburcovali policejní harpie. Když mě strážník Brink probudil, první myšlenka, která mi přišla na mysl, byla, že pan Houksí odhalil mé drobné krádeže a Helen mě svým svědectvím vydala občanskému právu. Takto viděšen jsem se stal pasivním a mlčky plnil všechny příkazy, dokud jsem nebyl obeznámen krutým obviněním, které proti mně bylo vzneseno. Kdybych té osudné noci k Helen nešel, musel by být vybrán jiný obětní beránek. Kdybych byl zatvrzelý a chladnokrevný vrah, jak mě odsoudil tisk, nechával bych snad za sebou plášť a sekeru, abych se prozradil světu? Nikoliv. A kdybych byl zapálil dům, snažil bych se snad probouzet slečnu Townsendovou, aby mě pustila ven? Byl jsem mladý a bylo všeobecně známo, že nemám příliš mnoho přátel. Stal jsem se tedy náhodnou součástí této hry. Těm, kteří měli tento zločin na svědomí, bylo lhostejné, na koho padne vina. Jejich záměr byl splněn. Unikli, zatímco já jsem se stal obětním beránkem. Děkuji svému stvořiteli a porotě, která měla dostatek rozumu a důvtipu, aby prohlédla to strašné spiknutí. Můj život byl ušetřen. Konec citace. Hovořil-li Robinson o spiknutí skupiny osob, neměl na mysli nikoho jiného než Rozinu Townsendovou a ostatní děvčata z domu. Dle svých vlastních slov opustil tuto adresu krátce po půlnoci. Požár však propukl až kolem půl třetí ráno. Podle verze, kterou mladý muž rád přidával k dobru, využili ženy jeho přítomnosti v domě a po jeho odchodu Helen zabili, zapálili její lůžko a prostřednictvím upravených výpovědí svrhli vinu na nevinného, který se ocitl v nesprávný čas na nesprávném místě. Co se motivu týče, odkazoval se Robinson na články redaktora Beneta, který pokládal řečnickou otázku, kam se poděli všechny heleniny šperky. Sám Robinson tvrdil, že byl mnohokrát očitým svědkem, jak jeho milenka vyhrávala slušné částky v hazardních hrách. Přičteme-li slušné výdělky od klientů, dala by se Helen Jewitová zařadit mezi tehdejší nejbohatší newyorské prostitutky. Její blahobyt ostatně také odrážely luxusní šperky, šaty z přepichových látek a doplňky jimiž se zdobila při návštěvách divadelních představení a soaré. V duchu Benetovi teorie tedy rozvíjel mladý muž myšlenku, že skutečným motivem vraždy byla loupež a žárlivost na neobyčejnou Heleninu krásu. Ať už tedy skutečně vraždil Robinson či někdo jiný, pravdou bohužel zůstává, že pachatel tohoto činu nebyl nikdy řádně potrestán. Poněkud zromantizovaná verze konce tohoto příběhu říká, že Robinson zemřel dva roky po svém příjezdu do Texasu, když dobrovolně či nešťastnou schodou náhod přepadl z paluby parníku do studené vody, prochladl a zemřel zmítán horečkou v hotelovém pokoji, kam byl přenesen. Ve svých posledních okamžicích prý 21-letý mladík vykřikoval v delíriu Helenino jméno. Zpráva o jeho údajné smrti se dokonce objevila v tisku, avšak byla velmi rychle vyvrácena. Ta pravdivá verze říká, že Robinson přijal nové jméno Richard Parmelí, oženil se a vedl v Texasu příkladný život. V roku 1839 se ku příkladu stal členem zednářské lože, v jejímž rámci též později zastával funkci tajemníka. Zároveň se stal v téže době zástupcem tajemníka okresního soudu a v letech 1839 až 50 tajemníkem okresního soudu. V roku 1851 začal spolu se svým švakrem provozovat dostavníkovou linku. Zemřel 8. srpna 1855 v Louisville v Kentucky, kde byl právě na výletě. Byl pohřben na hřbitově Oak Grave, kam se od kostela Grace Church vypravil početný průvod, zorganizovaný Richardovými kolegy ze zednářské lože. Za to zavražděná Helen Jewittová prý nenalezla klid ani po smrti. Její tělo mělo být údajně exhumováno studenty medicíny a využito pro další zkoumání – Legenda tvrdí, že Heleniny kosti tak tvořily po mnoho let několik exponátů v Newyorském anatomickém muzeu. Redaktor James Gordon Bennett, který během této kauzy strojnásobil počet prodaných výtisků deníku New York Herald a dostal jej tak na přední příčky nejprodávanějších periodik, si užíval tohoto výsluní ještě celá desetiletí. Byla to právě vražda Helen Juwitové, která dostala zločin v tak koncentrované podobě na titulní stránky denního tisku. Americké veřejnosti, zděšené a však neschopné odvrátit zrak od morbidních detailů, bylo tak od té doby umožněno seznamovat se takřka každý den s podrobnostmi nejrůznějších vražd, reportážemi ze soudních síní, důvěrnými rozhovory z vězni i osobními názory reportérů a redaktorů, kteří otevřeně spekulovali o vině či nevině obviněných v obsáhlých článcích. Sedm let po vraždě vydal Joseph Holt Ingram publikaci s názvem Frank Rivers neboli Nebezpečí velkoměsta. Jehož obsah se zcela nesl v duchu tehdejšího narrativu. Že dáli se muž zlákat do osidel sexuální obsese a hnán těmito touhami se dopustí zločinu, není na vině on, nýbrž ona hanebná svůdkyně. Ingram považuje vraždu Helen Jewittové za pouhou nešťastnou náhodu, jaké si klopítnutí, kdy se pachatel sice na okamžik spronevěřil svým morálním zásadám, a však padlá žena, která jej k tomu dohnala, není na rozdíl od něj hodna lítosti ani vykoupení. Jako vždy je samozřejmě na každém posluchači, aby si obrázek o tomto případu vytvořil sám. Já vám moc děkuji za trpělivost, kterou jste projevili při čekání na další díl i za všechnu podporu, kterou mi projevujete. A budu se těšit, že se na výpravě za dalšími zajímavými případy 19. století potkáme zase příště.